Vítejte u třetí epizody Hrajmeš Commander Key na 4. V předchozí epizodě jsme celkem už zachránili tři mudrce. Dále jsme Keenovi umožnili plavat, což nebude na škodu vyzkoušet v této epizodě. A to je asi tak všechno k epizodám minulým. Já si nějak moc nepamatuju, která z map tady zrovna obsahuje mudrce. Myslím, že ta studna úplně na jihu určitě. Takže se podíváme do studny, protože to je přece ta nejlepší oblast, že ano. Každého z nás baví, když je nějaká lokace pod vodou, že ano. A jo, některé hry to dokážou zvládnout celku dobře, zrovna tady takový problém nebyl. Samozřejmě, ty miny tady, miny rarážci nějaký, občas otravný, ale jinak je pak potřeba si dávat pozor na tyhle ty rybky. Dopefish stala se ikonkou téhle té hry v podstatě. Tady je to taková ikonická potvůrka. Zatím je to v celku. Ta animace, to je dobrý. Jako mě ta animace překvapuje z prostého důvodu. Jo, z prostého důvodu a to z toho, že jsem ji moc často neviděl, když jsem to hrál s čítama, že ano. Ano, tímhle tím způsobem se ta potvůrka takhle dá obejít. No to je spíš bludiště, ale je potřeba, mám pocit, i najít nějaký krystal. Vlastně moment. Tady by ani krystaly neměly být, že? Protože Keen nemá jak je použít. Doufám, že tohle to stihnu teď proběhnout. Jako Keen je naštěstí rychlejší než ta rybka. Kdyby ta rybka byla rychlejší, tak by to nebylo dobrý. Ne, jako nemá cenu se tady zase tak dlouho zdržovat. Nedělám sice speedrun, ale Proč to zbytečně zdržovat, že ano? Proč to zbytečně zdržovat, já sám nevím, kam vlastně jdu. Au. O. Zajímavý. Ani nevím, že je možný. A já to taky o té hře málo vím. No tak, tu rybku. Ne mě, ty rybky, Hergot. Ty rybky jsou tady opravdu jenom od toho, aby ta velká mohla schramsnout. Z nějakého důvodu Keena následujou, což. Ale no tak. Jako já nevím, dá se teď vůbec splnit, ale jo, asi jo, ale musím. Dobře, tak asi ne. Tam další rybky mě následujou. Teď si to ještě uložím. Rychle nahoru. Aha. Rychle dolů. Rychle pryč. Dobře, takže tam nahoře už nic není, to je celku dobrá zpráva. Ty rybky za sebou budu táhnout. Tam nic už asi nebylo. Když budou moc hodně daleko za mnou, tak za mnou pak nepůjdou. Moment. Ona tak nějak jako takhle. Ona zase toto ajíčko není tak. Tak jednoduchý. Ona jí to jednak zbrzdí. Ale druhá, i ta rybka je schopná se chvilku vzdát kořisti. A aby nevyžrala všechny ty rybky malý, co tady jsou, ty se negenerujou nový. Aspoň myslím, že se negenerujou nový. Nikdy jsem tady nic takového neviděl. A sakra, práce mi na jedna. Dobře, tady není slepá chodba. No nevypadá to. Ty rarážci střílejí takové, ale střelej. Tamhle je, výborně, tamhle je dědek. Ha. Au. To je malá věc.
Tak. A je to. Hurá, už jsem u cíle. Aha. Všichni vypadají stejně, no. To je celkově taková zvláštní věc, že ano. Takže mě, myslím, scházejí tak nějak jenom už tři. Věřek. A... tadyhle je to taková tajnost v té hře. No to není taková tajnost, protože je vcelku vidět, že... už to bylo vidět v minulých epizodách, že tadyhle je někde taková pyramida. Pyramida ruky. A do téhle pyramidy se já dostanu. Myslím, že musím začít tady. Pyramida měsíců. A, taky nebezpečná záležitost. Tady v té pyramidě je zase... krom toho způsobu, jak se dostat... do pyramidy ruky ještě jedna tajnost. Já se to tady uložím. Ještě zmíním něco k tomu formátu, k velikostem, k rozlišení a tak těch epizod. První epizod jsem říkal, že... ale kýne, já povídám něco, tak co, proč děláš takovýhle neslušnosti? V první díle jsem říkal něco jak o tom vtipným rozlišení, jaký tam chci mít. Nakonec se to ještě změnilo, protože jsem seznal, že to rozlišení je jednak moc úzký a ta kvalita není zase až tak velká, jak bych chtěl. A ještě, když dochází k různým těm změnám velikosti a tak. Takže... možná jste si všimli, že u některých videí je rozlišení až... no, kvalita 1440p. Což je způsobený tím, že tohleto video je nakonec zvětšený do enormních rozměrů. A proto je tam vlastně dostupná i takhle vysoká kvalita. Samozřejmě, když vytvářím videa tímhletím způsobem, tak je hlavním cílem při vytváření toho videa, při nahrávání, to, aby ta kvalita nebyla nízká pro videa, nebo pro varianty toho videa na YouTube, který tu kvalitu mají menší, to znamená třeba 720p, na to se většinou člověk tak nějak dívá. O. Tak. To jsem nečekal. Na to se většinou tak nějak člověk dívá, když to má takovouhle kvalitu, takže... to je taky jeden z těch cílů a to myslím, že se mi povedlo. A hlavně ty pixely furt vypadají jako obdélníky, což jsem chtěl, což tak musí být. A nevím, kam mám jít. Tedy vím jenom jednu jistou věc, že ne do cíle. Že pokud tady najdu cíl, tak vím, že tam jít nemám. Aha, tam mám jít. No, já jsem tak veselé všechno prošel. Já jsem přehlídnul. Už člověk střílí i z opatrnosti. Ne, že by se to teda vyplácelo. No, jsem se chtěl dostat. Si pamatuju dobře, tak to někde bude ta potvůrka taková. Výborně, tohle jsem hledal. Tohle jsem hledal. Tohle se asi moc dobře nedostane. Nebo... no. Ale no, tak. Cože? Tak mám vždycky pocit, že se to uloží tak nějak... nejlíp, jak může. To je tak těžký v této hře zemřít. Ne, nechci utíct ze hry, ale chci se to uložit. Tak. Tak to má být. Já se nemusím ani skrčovat, jak to se na to tak koukám. Se o tam tut.
Padá. Pro jistotu si to vložím do D-čka. Tady máme tu potvrdu. Tady máme taky konec. Ano, proto jsem si to vložil do D-čka, protože tohle to já nechci dělat. Já tam nepůjdu. O, tam půjdu, no, tak to je tam trošku skoro, že? Navíc. A já se chci vrátit nahoru. Ale tak. Takhle se nahoru nevracíme, že? Hop. Tak. Nevím, jak se dostanu tam úplně to. Na tu platformu nejspíš, že tady je nějaký tady tlačítko, který jsem jako vždycky přehlíd. A není to tak podstatný. Podstatný je to, že teď tady provedu něco dole. Vidíte tady všude ty červíky. Sice to někde na to hře je nápověda, ale velká pravděpodobnost je ta, že tuhle pyramidu by to splníte dřív, než se dostanete k té nápovědě. Pokud se k té nápovědě vůbec dostanete, tak s největší pravděpodobností. Teda, pokud se to vůbec dostanete do té úrovně, kde má být ta nápověda, tak s největší pravděpodobností si zase k té nápovědy ani nevšimnete. A už si dokonce i vzpomínám, kde ta nápověda je. To mě docela překvapuje, že si vzpomínám. No. Neodešel jsem, ale snažím se ty červíky dostat na jedno místo, protože to je potřeba. To je to, co musím udělat. Musím dostat všechny tyhle ty červíky, nebo žížely, nebo dešťovky, nebo já nevím, co tady za potvora, nějaký banánový červy, na jedno místo. Musí tam být hodně. Jestli mě paměť neklame, tak bych měl být 11. A nemám ponětí, kolik už jich mám na jednom místě. Ale vypadá to, že jich budu potřebovat víc. Ovšem, ty mám asi všechny zbývající tady. Nechoďte semhle, tady to spojíme. Nevím teda, proč mají ty červíce zrovna takovou magickou moc, že jejich spojením vznikne tohle? No, jako mám taky neví. Takováhle noha. Ale tak to hold je. A letím. Tak, tohle to je pyramida ruky. A tato pyramida ruky je hodně těžká. No je to taková bonusová místnost. No. Doufám, že tohle to. Má několik sekcí. Několik diamantů se tady používá. Ne diamantů, drahoka muže, ano. Zase, jak se na to tak dívám, tak ze začátku to je zase tak těžký není. Člověk si musí dávat pozor. O, ale tohle to už je jiná. Tohle to už je těžší. Zvláště je tam tahle ta potvora. No, tohle to je. Divím se, že jsem to vůbec přežil, tohleto. Tak jsem tomu velice chytře unikl. Ale to není potřeba zkoušet znovu, ale zajímalo by mě jak. Jak z toho ven? No to, já vím jak z toho ven. Teda, žádné hanobení symbolu státního, ale takhle. Tak to bylo nečekaný, to je pravda. Teď už naštěstí čekám. Já nevyskočím nahoru.
Snažím se, ale nepovede se mi to. Ovšem, hop, hop. Ježišmarja. No, dobrý. Tyhle ty vášky, nebo vášky, já nevím, co to je za potvory, to jsou takový můry, můry takhle rozhodně nevypadají. Já se na ně vykašlu. Ale oni se na mě nevykašlou, to je ten problém. Abych si toho nám teď nepřepsal nějakou uloženou pozici. No tak. Tohleto snažit se udělat bez načtení pozice, to je asi nemožný úkol. Opravdu. No tak. Ještě se to tak nějak seká trošku, jak se hejbou. Já to dělám prostě normálně, počkám si, až tam nějaká přilítne. Nepočkám. Oni jsou ještě ke všemu náhodný, Hergot. To je hrůza. Lítaj náhodně, vypadá to tak. No a teď kdybych počkal, tak by se mi to vyplatilo mnohem víc. No, teď jsem taky mohl počkat. Takže vlastně stačí počkat. Jo, stačí počkat. A pryč ho tamtud. Tak, co tady? Jo, takže jsem docela dobře mohl počkat. A tak nevadí. To je hodně těžký. Člověk to musí správně načasovat. To znám, proto si to uložím. Ano. Člověk to musí správně načasovat. Blbá je na tom je to, že tohle to zrovna jde tak dobře načasovat, jak bych chtěl. Jo, a takhle to jde naštěstí. Další věc. A já se dám radši do F-ka, protože... Dobrý, dobrý. Není jednoduchý. Tohleto se neodvažu. Hop. Uložíme. To ještě se vsadím, že tady je tu na dalších tajných míst. Mám magický drahokam. A musím jít semhle nahoru. Ale. Člověk, jako to asi dá jenom nějaký borec takhle bez načítání, ale... Já jsem borec v Netkeenu, v Commander Keenu nikoliv. A teď mi řekněte... Jo, takhle, tam se má jít. Vím, že samozřejmě se počkám, asi jak to tak vidím, že... Ach jo. A to není Prince Persie 2, protože kdybych to dodal v Prince Persie 2, tak by se mi stal můj stínový protivník. Ne protivník. No, tak. Jo, dobrý, už jsem se takže... Jsem se lekl, ano. Je potřeba to dát pozor. Vlastně, když vezmu v potaz to, že... Hop. Tak, hurá. No, to se mi moc nepovedlo teda. Ale no tak, to se tady prvečne Q1. Jsem čekal, než to zmizne. Mimochodem tady ty nápisy, ty jsou ve standardní galaktické abecedě, jeden čas jsem si ji učil, ale u toho jsem tak nějak zůstal. Tohle to byl naprosto hrůzný skok. Ano, tohle to bylo ještě horší. No tak, soustřeď se. Třeba se soustředit hezky. Hop. Yeah.
Nedaří se mi, nedaří. Ale no tak, to snad. To je stejně jako to předtím. Já nevím, jestli je potřeba dát... to pogo. Hop. Nebo tak nějak jako mý. Abych nenarazil hlavou do stropu, protože to mě pochopitelně spozdí. Všimli jste si, jak kreativně pojmenovávám uložené pozice ve hře? Druhá možnost. No dobře, proč to neudělám takhle? Hop. Ježíši Kriste. Samozřejmě, že mě zabije. Tady jsou strašně... Moment, špatná pozice. Tady jsou strašně nepředvídatelný. No. A možná se spíš chovám tak, jak... Ach jo. Je to náhodný? Není to náhodný? Já nevím. Ach jo. Co se stát nahoru? To je hrůza. To je opravdu hrůza. Ale už jsem měl skoro možnost jednu z nich zabít. To možná bude nejlepší strategie. Pokud mě k tomu dají příležitost, protože to je zase náhodný. Všechno je to náhodný. No, výborně. První úspěch. Krásný zvuk. Krásný zvuk rozmačkaného hmyzu. Ochránci zvířat by mi dali teď. A co na tom sejde? Ano, pokud by někdo chtěl save z uložené hry... pokud by někdo chtěl uložené hry, uložené pozice, tak... Tak to tak... jsem právě přemazal první, takže už se jich nedočkáte. Koukám zase potřeba... To jsem zrovna koukám chytnul v tom... V tom nejhorším čase. Ještě ke všemu to pak pokazím. Tohle to nevím, jestli by se mi povedlo, ale... Není potřeba riskovat. Hezky počkat. Však se příležitost naskytne. Samozřejmě, jak už tomu bývá, naskytne se zrovna v momentě, kdy tam bude nějaký hmyzák, už to vidím. O ne. Dobrý, ještě dobrý, stále dobrý. Zábava ještě neskončila. Neboť v momentě, kdy to vypadá, že už to každou chvíli skončí. To stále ještě pokračuje dál. Tak, tohle jsem si předpokládám zavřel tady tímhle tím. Ne. To je hrůza tohleto. A tak aspoň to není dělaný tak, že... Hned by mi to někdo přepnul. Že některý už jsou zapnutý a člověk je omylem vypne, když takové. Tady je prostě vidět, že... Je to takhle. Akorát toho musím procházet od začátku až do konce a nesmím nikdy nic přepnout.
No. No, to jsem zrovna zabil špatný. Možná bylo lepší, když prostě počkám. Jenomže to... Ale tam dobře nejde. Oh. Tak jo, tohleto, jestli si pamatuju dobře, je už skoro... Hop. Moje smrt. Je už skoro... poslední. Poslední úroveň v této úrovni. Hezky řečeno. Tady ho máme. Thanks for going to all the trouble, but I'm just the janitor for the High Council. I tried to tell the Shikari, but they just wouldn't listen. This had better be a joke. Sorry, you aren't mad, are you? Ano, takže jsme zachránili jenom nějakého takového uklízeče, co se tam o ně staral a... Vlastně jsme sem šli zbytečně. No, to je ta hořká pravda. Všem tohleto pyramida je aspoň hotová. No. Já myslím, že tohle to asi pro tuhletu epizodu stačí. Takže děkuji vám za pozornost. A naschledanou příště.